Jsme zpět u montážní linky, kde je připravena jedna z nejdůležitějších součástí. Je ovšem skryta obrovská dávka technické vyváženosti. Aventador využívá systém zavěšení kol sudnou vzběrou, který převzal přímo z Formule 1. Funguje tak, že řízení systému sudné vzběry umožňuje, aby kola udržela v zatáčkách kontakt se silnicí. To významně zlepšuje ovládání vozu v zatáčkách, což je u vozu dosahující rychlosti až 350 km.